V rámci studia kvantové fyziky se v několika následujících hodinách zaměříme na fyziku atomární, protože budeme studovat jednotlivé modely atomů. Dnes v této prezentaci probereme tři z nich. Samozřejmě modely atomů, které jsem pro vás připravil, nejsou všechny, historických bylo více, ale jsou to takové milníky. Vždycky si uvedeme přínos daného modelu, ale potom i jeho nedostatky. To znamená, ten přínos znamená, v čem to obohatilo vědu v té době, ale potom i co ten model neuměl vysvětlit, co v něm chybělo a proč tedy bylo nutné zavádět modely nové. Uvedeme si Daltonův, Thomsonův a Rutherfordův a v těch dalších hodinách potom i Bohrův a Schrödingerův model atomů. V té naší osnově, kterou jsme si nadefinovali v kvantové fyzice, jsme tedy v této části, já jsem tady dopsal toho Daltona, já ho vždycky zmiňuji, v té původním přehledu nebyl, tak to je jenom takový detail, můžete, pokud si to chcete dopsat a máte tam jenom Thomsona, tak si dejte Thomson a Dalton třeba na ten řádek, to úplně stačí. Takže my máme tu atomovou fyziku vsunutou vlastně v té kvantové fyzice. Někdy je to v literatuře samostatně, tak jenom ať se nedivíte, ale třeba podle Thomsonův model, když zadáte nebo se podíváte do rejstříku učebnice, tak to zcela jistě najdete. Co se týká pohledu na elementární struktury hmoty, tak již 400 let před naším letopočtem předpověděl, řekl Demokritos, existenci atomů. Nazval je atomos, čili nedělitelný, ale my už víme, že samozřejmě atomy dělitelné jsou. V té době každopádně nevěděli, co to je jádro, co to je obal, co je to neutron, proton, elektron. A my samozřejmě víme, že i tyto elementární částice jsou dělitelné. Také víme, že jsou velmi malé, už jsme několikrát si zmiňovali nějaké příměry, takže třeba jedna tečka na papíru má v průměru 10 milionů atomů a tak dále a tak dále. To jsou věci, které jsem vám uváděl možná už v druhém ročníku. A další zajímavost, první lidé, kteří skutečně mohou říct, že viděli atom, byli objevitelé a konstruktéři skenovacího tunelového mikroskopu, protože již z optiky víme, že optický mikroskop může mít zvětšení řádově 2000, ale my potřebujeme mnohem více přiblížit tu hmotu. Čili pánové Binning a Rehler v roce 1980 se strojili první skenovací tunelový mikroskop. My jsme i jiné typy mikroskopu studovali v aplikované fyzice v semináři. Není to nutné nějak více popisovat v tuto chvíli, ale pokud by vás to zajímalo, tak samozřejmě, když zadáte STM na internetu, tak vám vyjede hodně informací k moderním možnostem zobrazovacím. Takže pojďme na první model, a to je Daltonův model, který pan Dalton nadefinoval už na začátku 19. století. On jako první přišel s tím, že ty nejmenší částice jednotlivých látek, prvků, se budou lišit. Takže napsal takovou tabulku, do které uvedl ty základní prvky nebo všechny prvky, které v té době si myslel, že existují. Tady v této tabulce na dalším slajdu jich potom bude více, ale já se ještě přepnu. Každému tomu prvku zakreslil obrázek, který ho měl charakterizovat, který měl být pro něho jednoznačný a jakési číslo, jakousi hmotnost nebo násobek hmotnosti. Uvědomil si jako první, že poměr mezi, dejme tomu, vodíkem a železem bude vždycky stejný. Takže to byl velký přínos toho jeho modelu. Takže tady vidíte v těch přínosech, že si uvědomil, že atomy různých prvků se liší, ale už potom ty atomy více neřešil, takže vůbec Daltonův model nepopisuje tu vnitřní strukturu. Problémem nebo nedostatkem jeho modelu je i to, že tam zavedl některé látky, které rozhodně nejsou prvky z dnešního pohledu, čili vápno, sodu nebo potaž, jak tady můžete vidět. V té době to byly takové základní materiály, takže na začátku 19. století i jeho model byl velkým skokem kupředu.
Jinak, co se týká pana Daltona, tak ho můžete znát z biologie i z chemie. Do chemie se zapsal díky tomu, že se mu povedlo zapsat zákon stálých poměrů slučovacích a násobných a v té fyzice teda zákon parciálních tlaků popsal. Čili když máte více nějakých plynných látek a dáte je do jedné nádoby, takže tlaky se sečtou. Mnoho jeho závěrů je z dnešního pohledu až komických, ale tyhle ty se používají dodnes. No a v biologii tím, že byl barvoslepý, tak vlastně studoval tuto vadu zraku a pokud někdo má sníženou schopnost rozlišovat barvy zelenou, červenou, tak se to nazývá daltonismem do dnešních dnů. Takže to by bylo ve stručnosti k tomu prvnímu z modelů, který uvádím. Druhý model je známější, ten byl asi o 100 let později, sepsán panem Thomsonem, nebo popsán panem Thomsonem. On už na konci 19. století představil v Londýně svoji hypotézu, ve které předpověděl existenci elektronu. Nazýval ho korpuskule a nevěděl, že v roce, tady to mám chybně, to patří 1891, to se omlouvám, osmička s devítkou se mi popletly, tak už pan Stoney pojem elektron použil pro nejmenší možný náboj. On to používal pro náboj, ne pro částici. Jo, to spojení, že vlastně ta částice má právě tento náboj, ten ještě čekal na objevení. Takže potom ta korpuskule Thomsonova, když se zjistilo, že má právě tenhle ten elektrický náboj, tak, který pojmenoval elektron, tak se jí také začalo říkat elektron. No a v roce 1904 pan Thomson prezentoval další svou práci, která už se celkově zabývala atomem, nejenom jakýmsi elektronem, ale celkově atomem. Ten jeho model nazýváme pudinkový model. On hovořil dokonce o švestkovém pudinku a ten příměr je takový, že v tom pudinku, který má kladný náboj, jsou rozptýleny volně, záporně nabité elektrony, tak jako hrozinky v tom jeho švestkovém pudinku. Někdy se používá příměr melounu a v něm těch jadýrek, které v něm jsou. To znamená, ta červená hmota melounu má kladný náboj a jadérka jsou elektrony a mají náboj záporný. Proto si prosím pamatujte, že Thomsonův model se nazývá pudinkovým modelem. Někdy může být napsáno jenom pudinkový model bez toho uvedení pana Thomsona. Ten přínos je tedy jasný, on popsal elektron. Je to vůbec první popsaná elementární částice a proto se ten Thomsonův model uvádí. Nedostatky už také zazněly samozřejmě. Zcela bylo nestudováno jádro a ta kladná hmota, čili bylo jenom řečeno, že to je v celém objemu a spojitě rozloženo, což je taky chyba. Samozřejmě dnes víme, že to tak není. Jinak, co se týká pana Thomsona, tak i k němu pár slov. On byl taky úspěšný fyzik. Povedlo se mu objasnit takzvaný Pluckerův jev, ten vidíte tady, v této skleněné trubici, kde, ve které je vzduch při velmi nízkém tlaku, řádově stovky paskalů, a ty katodové paprsky ionizovaly a světelkovaly. Čili tento jev se mu podařilo objasnit a také ukázal, že když má ve skleněné trubici svazek elektronu a přiblíží k té trubici magnet, takže se svazek elektronu vychýlí. To je mimochodem princip starých klasických televizních obrazovek, jak víme z třetího ročníku, a je to důkaz toho, že elektrony mají náboj, čili reagují na magnetické pole a reagují samozřejmě i na pole elektrické, které je urychluje. Takže to jsou další věci, se kterými přišel pan Thomson a které popsal. Pár slov k elektronu. Je to tedy první objevená elementární částice, již více než 115-116 let. Vy si určitě mezi konstanty, které nemusíte umět nazpaměť, ale ať víte, kde je najdete v sešitě na té první straně, napište hmotnost elektronu, jak vidíte, velmi malá, 1836 krát menší než je hmotnost protonu, takže 9,11×10⁻³ kg. Elementární náboj, ten patrně známe už z elektřiny, no a ty rozměry jsou samozřejmě menší než rozměry atomu vodíku, čili to je vzdálenost proton-elektron.
elektron, takže zase téměř 2000krát je menší, než je jeho vzdálenost k protonu. Ta skutečnost, že náboj elektronu je vždycky stejný, tak to dokázal Američan Millikan. To je jeho objev. A ten pan Millikan také jako první na světě dokázal změřit Planckovu konstantu, kterou označujeme H. Známe třeba vztah pro energii fotonu E se rovná H krát F, kde H je právě Planckova konstanta a F je frekvence. No a co se týká takových nějakých obecně platných věcí ve fyzice, což je samozřejmě i ta Planckova konstanta, tak je to poměr mezi gravitační a elektrickou silou, na které působí dva elektrony na sebe. Pokud byste použili Newtonův gravitační zákon a potom i zákon Coulombův, pardon, žádná energie, ale síla, tak byste dosadili, že kapa M1, M2 lomeno R na druhou, Coulombův zákon K krát Q1, Q2 lomeno R na druhou. Zjistili byste, že je všechno konstantní a ten poměr mezi gravitační a elektrickou silou je 1 ku 4,17 krát 10 na minus 42. A tento poměr je univerzální ve vesmíru vždycky, čili je to jedna z vesmírných konstant, čili něco, o co se můžeme opřít a na tom stavět exaktní fyziku jako exaktní vědu. Takže to by bylo k panu Thomsonovi. No a třetí model, který si dnes řekneme, je Rutherfordův model. Pan Rutherford již znal na začátku 20. století radioaktivní prvky a věděl, že uvolňují záření. Záření alfa jsou jádra helia a záření beta jsou elektrony nebo kladné elektrony, čili pozitrony. Věděl, že jádro helium má dvojnásobek elementárního náboje, znal jeho hmotnost, no a dokázal změřit rychlost částic, které se uvolňovaly, protože alfa částice se uvolňují při alfa rozpadu samovolným rozpadem a vystřelují vlastně z té radioaktivní látky. Tady na obrázku máme nakreslené to schéma jeho pokusu. On měl velmi tenkou folii, skutečně o tloušťce jenom několik desítek atomů zlata a nechali ostřelovat právě těmi částicemi alfa. No a zjistil, že sice většina těch částic dopadne na stínítko přibližně ve směru toho původního pohybu, ale potom existují částice, které se výrazně vychýlí, popřípadě se téměř odrazí zpět. No a toto ho zajímalo, jak je to možné, a uvědomil si, že hmota v atomu není rozdělena spojitě. Takže tady vidíte Thomsonův model a Rutherfordův model, kde většina hmoty je v kladně nabitém jádře, takže vidíte, už jsme si řekli přibližně 1 k 1850, že je třeba u vodíku ta vzdálenost, to znamená, většina těch dopadajících alfa částic se tomu jádru vyhla a proletěla jenom tím obalem, ve kterém téměř nic není. Maximálně se mírně vychýlila buď to blízkosti toho jádra nebo elektronu, ale ten je velmi lehký k alfa částici, ten neudělá téměř nic. Ale pokud se té částici podařilo trefit některé z jader toho zlata, tak potom se výrazně vychýlili, anebo se dokonce téměř vraceli zpět. Čili řekl, když potom nad tím přemýšlel, že to je jako vypálit 15-palcovou střelu z námořního děla do hedvábného papíru a ona přes ten hedvábný papír neprojde, ale vrátí se zpátky. Takže ten jeho model už musel počítat s existencí atomového jádra. Takže on ten svůj model popsal a byl potom zrealizován. Tady máte vlastně ten popis toho jeho experimentu ještě jednou. Vidíme, že skutečně je to tak, jak jsem pověděl, a ten poměr mezi těmi částicemi, který se odrazil anebo procházel, je asi 1 k 8000, čili 8 tisíc jich přibližně nezměnilo svoji trajektorii, ale každý 8 tisíc nebo 8 tisíc první, to je úplně jedno, tu svoji trajektorii výrazně vychýlil.
Tak, no a pánové Geiger z Marcene, možná znáte Geigerův Millerův počítač, později si řekneme, se snažili Thomsonovu teorii vyvrátit, ale opět se stalo to, co velmi často ve fyzice, snažili se ji potvrdit, ale následně ji vyvrátili, čili ani tento pokus, ani Rutherfordův model nebyl platný. A musel potom nastat další studium a to byl Bohrův model. Jinak, co se týká pana Rutherforda, už mimo jeho model atomu, ten model se nazývá planetární. Velmi často se planetární model nazývá i Bohrův model. Jo? Je to takové, když se skutečně zadáte na internet Rutherfordův planetární, Bohrův planetární, tak se ten přívlastek používá u obou dvou, čili ta představa je, že tak jako planety obíhají kolem Slunce, tak ty elektrony obíhají kolem jádra. Tak tady bych byl trošku opatrnější v tom nazývat Rutherfordův planetární přímo jako synonymum, ale ten příměr je celkem jasný. Čili vidíte zase nějaká čísla, nějaké poměry, které vychází z existence jádra, to si takhle přečtete a samozřejmě některé z nich jsem vám už řekl. Takže na závěr opět přínosy a nedostatky. Přínosem je jednoznačně objev atomového jádra. Tady to je ohromný skok, který to znamenal pro vědu a podařilo se i vypočítat některé základní charakteristiky a vlastnosti jádra. Nedostatky jsou jasné, vůbec se neřeší vnitřní stavba toho jádra, prostě se jenom řekne, že to jádro tam je. V jádře jsou částice kladné a neutrální, čili neřeší se, která síla ho drží pohromadě, protože elektrostatická síla, že už jsme zmínili Coulombův zákon, by ty protony měla od sebe odpuzovat a také je odpuzuje. No a druhý nedostatek, s tím přišel pan Maxwell, jestliže ty elektrony obíhají kolem jádra, tak pokud se pohybují po kružnici, tak mají zrychlení, nemusí mít zrychlení, které ovlivňuje velikost rychlosti, ale směr rychlosti, čili mají zrychlení normálové, nikoli vtečné. A vše, co se pohybuje se zrychlením, musí vyzařovat podle Maxwellovy teorie. Elektron by tedy ztrácel svou energii a nemohl by obíhat po té stejné trajektorii, ale po spirále by se velmi rychle musel do toho jádra zbortit. Bylo by to v řádu sekund maximálně. Takže i tento model měl chyby, které musely být nahrazeny radikálně a to tím, že byl vymyšlený nový model a to je model Bohrův. Každopádně poslední věta k panu Rutherfordovi je velmi důležitá, to si pamatujme. Pan Rutherford je první vědec, kterému se podařilo změnit jadernou reakci prvky. Z dusíku se mu podařilo v laboratoři vytvořit kyslík, čili to je ohromné prvenství, které pan Rutherford měl. No a k Bohrovu modelu se už dneska nedostaneme, ten nás bude čekat příště.